Ahoj, já jsem Loki a vítám vás v manuální dílně Průšelabu. Připravili jsme si pro vás takovou sérii kratších videí, v kterých bychom vás rádi seznámili s tím, co tady v labu najdete a pomohli vám se trochu líp zorientovat. Vaší první myšlenkou, když vejdete v podstatě do jakýkoliv dílny, by mělo být to, jste-li dostatečně chráněni. Respektive máte-li všechny osobní ochranné pracovní pomůcky, takzvané OOPP, který byste měli mít. Spousta lidí ještě pořád, bych řekl, považuje ochranné pomůcky za něco možná trošku jako nadbytečného, nebo naopak jako ty ochranné opatření za prostě přehnaný. A je to hloupost. Zvlášť dneska bych řekl, že spousta těch pracovních pomůcek je už jako designových a skoro jako stylových a hlavně jsou tu z nějakého důvodu. Oni totiž vznikly většinou právě kvůli tomu, aby předcházeli úrazům, který bez nich se právě stávají. Začal bych asi ochranou očí, protože oči jsou takový snadno náchylný k úrazu a jak říká můj jednoký kamarád, každý oko máte jenom jednou. Základní ochrana očí jsou pak tedy právě třeba ochranní brýle tohoto typu. Tyhle mají nějaký nastavitelné nožičky a takové věci a existuje toho samozřejmě řada. Doporučuji nosit v podstatě při jakýkoliv práci podílně, protože to nemusí být vlastně ve výsledku ani vaše činnost, která vás může zranit. Jo? Budete stát kousek od někoho, kdo brousí, jemu od toho odletí jiskra, tříská něco a vy máte po boku. Takže brýle určitě kdykoliv můžete. Jak říkám, oči jsou docela náchylný k tomu zranění, proto se dá ta ochrana ještě zesílit třeba tím, že nosíte ochranný štít, který pak teda krom očí samozřejmě kryje celý obličej, včetně třeba krku a dá se to společně i kombinovat, takže můžete si tu ochranu tak jako posichrovat ještě. Takovou opomíjenou ochranou pracovní pomůckou jsou, bych řekl, sluchátka a nebo jiná ochrana sluchu. A myslím si, že je to špatně, obzvlášť ve starším věku potom narazíte na to, že jste si jako mladý možná ty sluchátka opravdu měli vzít, protože ty brusky a všechny tyhle stroje, obzvlášť v tom zavřeném prostoru ty dílny, dělají fakt velký hluk, který přesahuje ty decibely, které vaše uši jsou schopné jako strávit a může vám to nenávratně poškodit sluch. Takže není nic špatného na tom, když si vezmete při jakýkoliv této činnosti sluchátka a pokud vám to třeba vadí, tlačí vás to na uši nebo něco podobného, můžete zvolit třeba špunty do uší, jo? To je pak zase na vás, ale určitě bych na to nezapomínal a chraňte si i ten sluch. Celkem běžně se v dílně práčí, to mi asi dáte za pravdu. Ať už něco řežete, broušíte, milášku. Ať už něco brousíte, řežete nebo třeba lakujete, tak ty dílně bývá tak trochu jako bordel a občas smrad. Je tedy dobrý samozřejmě chránit si i ty dechací cesty. Můžete ať už třeba nějakou jednorázovou rouškou tohoto typu, která vám pomůže minimálně aspoň s tím prachem, tak můžete použít taky různý druhy respirátorů. Existují samozřejmě i celoobličejový s maskou a takovýhle věci. Ty jsou dobrý, že ty respirátory jsou výměnný a můžete je měnit právě i podle typu činnosti. Nezapomínejte na to, je to dost podobné jako třeba s těma ušima, ono vás to nemusí trápit zrovna v tu chvíli, ale za pár let zjistíte, že máte plíce plný kdo ví čeho a ne moc dobře se vám dechá. Když dílně něco děláte, tak samozřejmě je dobrý chránit si obličej, ale máte i zbytek těla. A tak třeba při broušení, řezání a podobně je dobrý vzít si dlouhý rukáv. Jiskry jsou nepříjemný, budete mít popálený předloktí a je to zbytečný. Jo? Stejně tak v dílně doporučuji nosit boty s ocelovou špičkou pracovní, které mají i trošku tomu přizpůsobený povrch, nesmekávají se tolik a tak. A když vám potom spadne na nohu nějaká deska, jste rádi, že nemáte zlomený prsty. Takovou asi úplně nejběžnější pracovní ochranou pomůckou, kterou asi znáte úplně všichni z dílny, jsou rukavice. Oni jednak samozřejmě zabraňují drobným zraněním typu oděrek a třísek, který jako nad kterýma třeba můžete mávnout rukou, ale proč je zbytečně mít, ale fakt je můžete ocenit třeba při práci s pilou a podobně. Jo?
Rukavice máte zase v různých variantách, jo? Můžete mít kožený, můžete mít takovýhle pogumovaný, můžete mít silikonový rukavice, zase strašně záleží na tom, co zrovna děláte, jestli pracujete s chemikálí nebo jenom se dřevem a podobně. Takže rukavice taky vybírejte podle toho, co zrovna děláte. Na závěr těch ochranných pomůcek možná spíš taková zkušenost, než úplně ochranná pomůcka. Máte-li delší vlasy, svažte si je do gumičky. Stejně tak totiž jako plandavé oblečení, tak dlouhý vlasy se vám strašně snadno chytnou do nějakého přístroje. Jo? Obzvláště přístroje s točivým momentem, jako jsou vrtačky nebo nedej bože soustruh, vám hodně rychle vysvětlí, proč jste ty vlasy měli mít stažený. Jo? Snažíme se, abyste se i vy cítili v Prušalabu bezpečně, proto většinu těch pracovních pomůcek, o kterých jsme tady mluvili, máme k dispozici i pro vás k zapůjčení. Najdete je pověšený na daných místech a kdykoliv si je můžete půjčit samozřejmě. Noste je, ochrany není nikdy dost, je lepší mít rukavice navíc, než řešit pak to, že nemůžete měsíc makat, protože máte pochroumaný ruce. Takže hlavně bezpečně.